Správa pražských hřbitovů spravuje celkem 29 hřbitovů v hlavním městě a ty mají kouzlo pro návštěvníky i turisty. Málo kdo si uvědomuje, že se na nich nachází velká řada nejenom cenných funerálních památek od řady slavných architektů a sochařů, ale také jsou samozřejmě takovou kamennou otevřenou učebnicí naší historie. Odpočívá tu velká řada významných osobností nejen v rámci Prahy, ale vlastně v rámci celé České republiky. V infocentrech nebo u vrátnic Olšanského, Vyšehradského a Malvazineckého hřbitova si tak můžete vzít letáčky. Ty vás po jednotlivých hřbitovech provedou. V každém z těch letáčků je samozřejmě mapa toho konkrétního hřbitova a v té mapce jsou vyznačeny ty nejvýznamnější hroby, které na tom hřbitově můžete najít. Plus jsou tam ty nejdůležitější informace o historii hřbitova. Letáčky popisují, kde osobnosti kulturního, sportovního nebo společenského života našly místo svého posledního odpočinku. Najdete zde ale třeba i seznam umělecky a architektonicky významných náhrobků. Správa pražských hřbitovů pořádá i speciální vycházky s průvodcem. Ty se konají v průměru asi tak 8x za měsíc. Jejich aktuální seznam najdete vždycky na našich webových stránkách nebo ve výjezkách těch hřbitovů a je to obvykle zhruba hodinu a půl až 2 hodiny trvající vycházka, různě tematicky zaměřená na ten, který hřbitov. Služby pro návštěvníky hřbitovů by se měly rozšiřovat i do budoucna. Už v příštím roce by měl přibýt i informační leták hřbitova Vinohradského. Lukáš Kubát, Televize Praha.